Jelakéž, přátelé, dlouho jsme tu neměli žádné videjko o vaření. No, takže v dnešním pořadu vaříme a pečeme s úsměvem. Si uvaříme něco special. A sice kopřivou polívku. No a začneme oloupáním cibulky. No a cibulku máme nakrájenou. Cibulku máme oloupanou, takže jdeme ještě nakrájet. Ale na to už si stoupnu. Jajajaj. Jiu. Vždycky jako i dojáček. No, krájení a loupání cibulky. Veš bluňk, to vždycky domču dojme. Takže si rozpálíme kamna. Přidáme olej. A přidáme cibulku. Vezmeme světlomenou vařičku a cibulku zlehka osmahneme. Tak, přidáme trošku kmínu drceného. To je vůně. Tady už mám předpřipravený listy z kopřiv. Dal jsem je trošku namočit. Trošku namočit, aby se zbavil bordílku, že jo, pilu a tak dále. Tady vezmu sedniček. Jej. Tak a předsedíme. Jej, ty mají ale grády, ty voní. Voninkaj. Krásně. Říkej mi, že máme zase ucpaný odpad. Jo? No. Tak. Kopřivy máme předsezený. Necháme ještě trošku okapat. Tak. Vnicháme opět, krásně, no to je vůně úplně úžasná. A jelikož chceme mít trošku hustější polívku, tak trošku zaprášíme hladkou moukou. Děláme si vlastně jížku. Trošičku jenom. Zase je to polívka, že jo? Tak aby to nebylo hustý jak špenát. Zamícháme. No ježiš, ale voní to famózně ta cibulka. To je dobrota. Tak. Přidáme kopřivy.
Můžeme lehce promíchnout. Lehce promícháme pěkně. A zalejeme vodou, aby byly kopřivy ponořeny. A můžeme ještě trošku vodičky přidat. Tak, počkáme, až nám to začne vařit. No a než se nám začnou vařit kopřivky, tak si můžeme ještě oloupat česnek. Tak, polívčička nám krásně začala probublávat. Jo. Tak já myslím, že ji můžeme rozmixovat. Nám to testuje po sporáku. Rozmixováno máme.
Rolisujeme si česnek. Tak. Tě pěkně vyškrábneme. Vyškrábneme. Tak trošku ubereme plyna, ochutíme trošku vegety, aby to mělo nějakou chuť. Tak. Trošku pepříka. Taky už dochází chlapec. No, a už nám došel. Můžeme přidat trošku majoránky. To už se nic neskazí. A trošku sole. Zamícháme. To je nádherná barva. To je luxusní barvička. Tak, a můžeme jít ochutnat. Ještě trošku přisolit. Zamíchala. No, teď já kundrát.
No, přátelé, tak já doufám, že se vám videjko líbilo. Že pokud si uděláte polívčičku, takže vám bude chutnat. Já si jdu hnedka nandat. Přeji dobrou chuť. A mějte se krásně, skládejte básně. Jela cash, přátelé. Tak jo, pa, pa, pa.